Takže zdravím všechny a vítám vás u nového videa. Pod Like Music Video 6 mi jedna holka psala, vlastně proč holky vůbec nejezdí na Borneovi. Myslím si, že se jmenovala Laura nebo Lenka, nějak tak. Určitě to bylo nalo. Takže pokud se na tohle video díváš, tak tě zdravím. A odpovím teda tady na tu otázku, takový víc podrobnější video. A rozhodla jsem se, že jelikož mám takovou novou jízdánu, dalo by se říct, vlastně tady jsem si udělala na tom plácku, jsem si řekla, že tam budu prostě jezdit, tak jsem se rozhodla, že bych tam přeskládala ty překážky trochu jinak. Dám si tam teda trochu jiný překážky, protože takhle úplně stejně to tam bylo vyrovnaný u toho Schleich Music videa, tadyhle s Belou. Ups, takže nechci, aby to tam bylo úplně stejný. Takže úplně prvně se tam teda přerovnám a u toho vám nějak tak odpovím na tu otázku, proč na něm teda moc nejezdí. Vzhledem k tomu, že Ellen má vlastně Bezinku, tady Finleyho má Clarka a Ariu má Suska, plus ještě Ellen má teďka obsedlou Lailu, tak nějak moc nejezdí ani na Belle, jenom to byla taková výjimka, že jsem chtěla natočit to Schleich Music video s nějakým jiným koněm. Nejezdí moc ani na Kalimě, tím pádem teda ani na Borneovi. No prostě každá má tak svého koně, Mika má vlastně ještě tu Belu, takže, ale ta vlastně nemůže jezdit. No prostě nějak tak jsem si říkala, že má každá toho svého koně, takže nebudou moc jezdit ty jiný. Takže nějak tak to asi vzniklo, že prostě na něm nejezdí. Takže pokud třeba se vám jako líbí, kdyby jezdili na Borneovi, tak mi to můžete napsat pod nějaký video, který má zaplý komentáře, já si to určitě přečtu, nebojte se, protože si takhle pročítám ty komentáře a navíc mě to vždycky přijde jako upozornění, že mi přišel nový komentář, když mi to YouTube zase vypne, takže já si to určitě přečtu, nemusíte se vůbec bát. A já už tady mám nějak tak dorovnaný ty překážky, ještě takhle poslední, tady dáme, takže asi takhle by to mohlo stačit. Tady si dám, no to si tam nebudu dávat, nebo si tam dám třeba tohle, jenom takový ozdobičku, takže tak. A jdu teda si vzít Ellen asi, nebo no, jakoby tady mám všechny jeskyně, tak si vezmu asi Ellen. Protože nevím prostě, je taková, je šlejch, takže nejlíp bude asi na něm držet. Tady máme teda Bornea a vezmu si na ní tohle z toho jeho sedlo. Tady modrý. A uzdečko má tady tuhle, akorát ona se mi nějak roztrhla teď, takže si musím půjčit od Finleyho tady tuhle. Takže já se ho teda už jdu nastrojit a uvidíte, je prostě za chvilku tady nastrojený. Takže už mám teda připravenou, akorát vlastně ty otěže jsou strašně, nebo nejsou krátký, ale on má vlastně hrozně velkou hřívu, takže ona ani nemůže držet otěže. Takže to je možná další důvod, proč na něm moc nejezdí, protože šlejch, tenhle šlejch není prostě moc jako na ježdění, prostě pro jeskyně. Je spíš takovej, no prostě výstavní, nebo chápete, jak to myslím, nebo ach jo, já jsem fakt úplně strašná, nebo na repainty. Takže to je možná další důvod. Každopádně už ho tady mám připraveného a mám připravený i tady jízdárnu, takže já tady asi nebudu úplně natačit nějaký záběr ze skoků, to jste viděli s Belou ve Schleich Music videu 6. Spíš teda si ho prostě připravím takhle na různé překážky a budu dělat fotky. Takže jako první bych ho nechala teda tady a zkusila nějakou fotku takovou třeba. A pak nějakou podobnou ještě tady, s tím, že se ho chytnu co nejvíc vzadu, aby tam nebyla ta moje ruka samozřejmě. Takže nějak takto. A ještě takhle víc z pohledu té Ellen. Pak se ho teda postavím nějak tady a vlastně udělám nějaké fotky tady.
Takže to by bylo asi všechno z dnešního videa, byla taková informačka plus focení. Takže já doufám, že se vám video líbilo, fotky tady z tohohle jakoby focení asi nebudou, takže snad vám to nevadí, ale pokud ty fotky třeba nějak chcete třeba si uložit, tak si prostě stopněte video a vyscreenshotujte si to, protože jsou tam přesně ty záběry, jak jsem fotila ty fotky. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo a zase někdy příště, tak zatím ahoj!